Znám já v horách, znám já v horách domek bílý a v tom domku psi tam byli a v tom domku psi tam byli. Martinek je současným malířem, hudebním skladatelem, spisovatelem i výborným glosátorem nevšedního všedního dění v sobě i kolem sebe. Dokládají to jeho facebookové každodenní postřehy, vtipné, nápadité a laskavé, nacházející radost v drobných podnětech z minulosti i v současném provozu. Procházíme-li dosavadní malířskou tvorbu Martina Němce, je pestrá, motivicky i formálně, náladou i obsahem. Kompozice surrealistické, s náboženskou tematikou, meditativní i symbolické. Vystavený cyklus Tančení je z poslední doby a volně navazuje na Martinův cyklus Ronšachův test z let 2016 až 2017. Malíř se nechává inspirovat náhodně vytvořenými tvary, nechá se vést vlastní imaginací, ohledává hranice své fantazie. Barevná kultivovanost náhodných fleků podporuje divácký požitek z hry. Ale... Chcete-li tvarů, podporuje divácký požitek z hravé, vtipné, někdy tajné kompozice. Nenechme se ale mýlit. Lehkost malířského podání, invence a schopnost spontánních asociací je podložena vedle velkého talentu dlouhou, poctivou výtvarnou činností. Jde o jakousi špičku ledovce, jež přitáhne oko laika, stejně jako fanšmekra, který se výtvarným uměním profesně zabývá.